Dobrý den, začíná deník brněnské jedničky. Vítám vás u jeho sledování. V úterý oficiálně odstartoval festival setkání Encounter, na který bylo letos pozváno 12 divadelních škol z 12 zemí. Studenti divadelní fakulty Janáčkovy akademie muzických umění si na úvod připravili originální program. Festival setkání Encounter je od úterka v plném proudu. Každý rok festival začíná slavnostním ceremoniálem a průvodem městem. My jsme právě letos zvolili takové téma oslavy života, takže jsme prošli s postavou absolventky, která opouští školu a vlastně se rodí celý její nový život. Byli jsme svědky toho oživení na náměstí Svobody, prošli jsme sem a zde strom jako symbol rituálu a život jsme zde vsadili. Výjimečnost tohoto ročníku spočívá jak v historicky poprvé zasazeném stromu a vytvořením nové tradice, tak i v překonání počtu poslaných přihlášek. Letos se přihlásil rekordní počet zájemců. Z 46 přihlášených pak porota vybrala 12, kteří si na festivalu zahrají. Oficiálního zahájení se zúčastnil ambasador festivalu Jiří Bartoška, který absolvoval divadelní fakultu Janáčkovy akademie muzických umění před více než 40 lety. Herci jsou, anebo měli by mít v občanském průkazu v kolonce zaměstnání mít napsáno Hamleti. Pojmenovávejte věci, ať je divadla. To je pro mě velká čest stát se ambasadorem. A řekl jsem to těm dětem na tom pódiu, že festival je dokonalá věc, když se potkávají lidi. 23 souborů, což je obrovský číslo. Večer koukají se na svoje představení, večer po tom představení o tom mluví, opíjejí se. A je to opravdu dokonalá věc a máte ještě tu výhodu, že všichni ty soubory tady zůstávají, takže se můžou konfrontovat, ne že odehrajete představení a odjedete, no tak to pak není žádný festival. Festival divadelních škol se letos koná už po 28. Každý rok v tomto čase se na něm v Brně sejde přibližně stejný počet účastníků. Program se letos nekoná pouze na prknech divadel, ale nově je připravena i open air zóna na Moravském náměstí. Brněnským radním není sport lhostejný. Přišli proto s nápadem vytvořit aplikaci, kde si každý zájemce může vybrat sport podle zájmu a úrovně. Rekreační, výkonnostní a vrcholový. Podle směru, jakým se chce ubírat, si pak vyhledá dané sportoviště či klub. V souvislosti s rozvojem sportu zastupitelé v dubnu schválili jeho novou koncepci, a to až do roku 2030. Snadnější přístup ke sportování v Brně. To je hlavní myšlenkou nové aplikace, kterou vytvořili brněnský magistrát společně s Fakultou sportovních studií Masarykovy univerzity. Chtějí tak docílit toho, aby děti i dospělí více sportovali. Aplikace by měla lidem zjednodušit hledání odpovídajícího sportoviště nebo klubu. Tato aplikace jednak se snaží ukázat, jaká sportoviště ve městě Brně jsou a jaké kluby se jednotlivými sporty zabývají. Druhou tou částí jsou sportovní akce. Tam jsme zase viděli takový trošičku nedostatek v tom, že když jsou nějaké sportovní akce ve městě Brně, tak se většinou z novin ti návštěvníci potenciální doví až ten den, kdy se akce koná. A proto tato akce má pomoci v tom, když třeba někdo chce o víkendu navštívit nějaké sportovní utkání, tak se už může třeba během týdne podívat, jaké třeba ligové utkání nebo jaké třeba běžecké závody se Brně konají. Od minulého týdne se navíc v Urban centru na Staré radnici koná výstava, která představuje základní cíle nově schválené koncepce sportu na léta 2018 až 2030, jak vylepšit či vybudovat daná sportoviště. Mezi nimi je například multifunkční hala na místě bývalého zimního stadionu za Lužánkami nebo atletické centrum v areálu univerzitního kampusu v Bohunicích. Dotazníkové šetření provedla Fakulta sportovních studií. Aby nám někdo neřekl, no vy jste se úplně zbláznili, tady tato sportoviště, to jsou milionové a miliardové částky, jak to chcete prostě vybudovat. Ale protože ta koncepce má i finanční část, kde je uvedeno, z jakých zdrojů by se dala tady tato sportoviště vybudovat. Aby se Brno ve sportu udrželo na evropské a světové úrovni, je podle Jaroslava Rektoříka důležité, aby plánovaná sportoviště byla vybudována, jak předpokládá schválená koncepce, do roku 2030.
Brněnští strážníci v úterý pozbírali 137 injekčních stříkaček, nejvíce jako již tradičně v oblasti ulic Tkalcovská a Plynárenská. Celorepublikové akce Jehla se tentokrát zúčastnilo 39 městských a obecních policií, což je od roku 2015 největší počet, kdy se poprvé konala souběžně v Brně a Praze. Ve všech zúčastněných městech více než 470 strážníků v úterý odklidilo 996 injekčních stříkaček. Akce se zúčastnilo také na 40 asistentů prevence kriminality. 36 let bylo jeho domovskou scénou Národní divadlo Brno. Zde vytvořil více než 80 rolí a své zkušenosti předával také jako pedagog na Janáčkově akademii muzických umění. Jeho rodné jméno je František Michal, ale divadelní i filmová společnost ho zná pod jménem Jaroslav František Lokša, kterému věnujeme dnešní kalendárium. Od jeho úmrtí uplynulo právě 43 let. Jaroslav František Lokša se narodil 21. září 1895 ve Vítkovicích. Počátkem 20. let se víceméně náhodou dostal k divadlu, vystřídal několik kočovných společností a po dvouletém angažmá v Kladenském divadle, kde si zahrál i s Jaroslavem Průchou, byl od roku 1928 celých 36 let členem Brněnského národního divadla. Výrazné tváře Jaroslava Lokši využili i filmoví tvůrci a televizní režiséři. Před kamerou se poprvé objevil jako lékař v krátkém osvětovém snímku Rozhovor ve vlaku. Později stvárnil zápornou postavu bohatého sedláka Fulína v budovatelském dramatu Cesta ke štěstí. Jako ovčák Martin Gajdoš se pak objevil v komedii Ještě svatba nebyla. Jeho poslední rolí byla postava českého inženýra Petušky, pracujícího na Slovensku, ve slovenském filmu Previerky lásky, ve kterém hrála jeho dceru mladička Hana Hegerová. V Brně vytvořil na 80 rolí. Nejprve to byly postavy milovníků a romantických hrdinů. Významnou érou pro něj byla 30. léta. Tehdy spolupracoval s režisérem Alešem Podhorským a pod jeho vedením přivedl k uměleckému vrcholu své realistické herectví, které uplatnil v postavách českého i světového repertoáru. V letech 1953 až 1957 působil také jako pedagog na Janáčkově akademii muzických umění. Měl rád přírodu, miloval literaturu a pro svou družnost a přátelskou povahu byl oblíbeným společníkem. Zemřel v Brně 18. dubna 1975 ve věku nedožitých 80 let. Více informací o zajímavých osobnostech najdete na stránkách Encyklopedie města Brna. 200 dětí na jednom pódiu. Tak to vypadalo v úterý odpoledne v Uherskohradišťském klubu kultury. Konal se tam totiž druhý ročník slovácké přehlídky mateřinek. Jak tráví čas ti nejmenší v mateřských školách, se ukázalo v úterý odpoledne v klubu kultury v Uherském Hradišti. Téměř 200 dětí ukázalo na slovácké přehlídce mateřinek svůj taneční, dramatický i pěvecký talent. Každá ta mateřská škola nacvičovala různou dobu, protože některé to zakomponovali do svého školního vzdělávacího programu a některé ty mateřské školy nacvičily speciální vystoupení přímo na tuto přehlídku. Na letošním druhém ročníku přehlídky se vystřídali nejen děti z Uherského Hradiště, ale také z dalších mateřských škol. Nechyběli malí tanečníci a zpěváci z Mistřic i Ořechova. Cílem přehlídky bylo i letos ukázat nejen práci mateřských škol, ale především odvahu dětí a jejich radost z povedeného vystoupení. Pro ty učitelky jim to dá strašně moc práce. Vůbec ty děti zaujmout, něco vymyslet, potom nachystat různé kostýmy a vtáhnout ty děti do toho, aby je to bavilo. Záštitu nad akcí převzalo stejně jako v loňském roce Uherské Hradiště. Děti přišel podpořit také místo starosta města Zdeněk Procházka. Sál ale zaplnili především rodinní příslušníci, kteří své malé hvězdy odměnili bouřlivým potleskem. Už 22. ročník juniorského maratonu opět ovládl náměstí Míru ve Zlíně. Tentokrát se na něm sešlo bezmála 80 studentů ze středních škol.
Běh je pro člověka hned po chůzi nejpřirozenější pohyb. Někdo chce díky němu shodit pár kil, jiný zlepšit svoji kondici a pro někoho je to relax a příjemné trávení volného času. Především posledním bodem se řídili studenti kroměřížského gymnázia, kteří dorazili na 22. ročník juniorského maratonu. Náměstí míru ve Zlíně zaplnili nejen studenti z Kroměříže, ale dalších 7 středních škol. Jejich úkolem bylo zdolat štafetový závod a překonat maratonskou trať o délce zhruba 42 kilometrů. Jeden tým tvoří 10 studentů a z toho musí být minimálně 3 dívky, konkrétně na 3., 5. a 7. úseku. Mají elektronický čip, který jim měří čas, takže máme výsledky pro jednotlivce, ale i pro celý tým a pro všechny týmy dohromady. Juniorský maraton přišel v úterý odpoledne podpořit i statutární náměstek hejtmana Zlínského kraje Jiří Sukop. Ten celý závod i odstartoval. Já jsem hrozně vášnivý běžec a projevuje se to tak, že naše dvě dvojčátka, které dosáhnou za měsíc 6 let, se mnou velice rádi sportují. Tak já si vždycky vzpomenu na to, jak jsem to dělal, když jsem byl jako mladý a akorát dlouho už s nima nevydržím skotačit. Největší běžecký závod v České republice určený pro střední školy každý rok přiláká přes 2500 účastníků. Jeho cílem je především rozhýbat českou mládež. Motivací pro závodníky může být hned několik odměn. Bojuje se o titul nejrychlejší střední škola Zlínského kraje, kde pak ty nejlepší týmy z dnešního závodu, ale společně se semifinálových kous i z jiných závodů postoupí do celorepublikového finále, které se bude konat 1. květnovou neděli v rámci prestižního Volkswagen Maratonu Praha. Probojovat se do něj může ještě několik škol z celé České republiky. Semifinálová kola totiž proběhnou také v Ostravě, Ústí nad Labem nebo Hradci Králové. Ode mě to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne. Na viděnou.